Jihlavě jste dnes podlehli 1-2, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Já si myslím, že dali docela šťastný první dva góly, i když my jsme je tlačili, ale z naší strany to byl, si myslím, jeden z lepších výkonů z posledních zápasů a od toho bychom se měli odrazit a stavět na tom, na takovémhle výkonu, pokračovat dál a prostě makat. V Mostě jste inkasovali 6x, kladli trenéři před tímto duelem si hlavou důraz hlavně na obranu. Proběhlo nějaký video, nějaký rozbor toho zápasu, samozřejmě, že se nedá vyhrát, když dostanete 6 gólů na 3 body, že jo, ale prostě jsme to nějak rozebrali a dneska jsme se soustředili víc na tu obranu, i když bohužel, jak říkám, v začátku nám tam dvakrát ujeli, dali 2 góly a vlastně to nás pak tlačili, jakoby bylo strašně těžké pro něm hrát, jsou to dobrý bruslaři a vlastně k ničemu nás nechtěli pustit, když jenom vyhazovali puky a my jsme se tam snažili tlačit, ale říkám, ten gól přišel pozdě, 2 minuty před koncem. Možná kdyby to přišlo v 10. minutě, 3. třetiny, tak se s tím ještě dalo něco otočit. Ale... První třetina vám nevyšla, trenéři následně sáhli ke střídání gólmanů. Z jakého důvodu se proto rozhodli? Já si myslím, že chtěli dát trošku impuls, ale jak říkám, jako, já si myslím, že v první třetině jsme měli víc ze hry, akorát jsme tam si dvakrát nepohlídali hráče a trošku jsme tam blbě vystřídali a oni dali góla. Snížení na 1-2 přišlo až necelé 3 minuty před koncem. Bylo to už příliš pozdě? No tak bych se vracel, to jsem říkal před chvílí. Bylo to trošku pozdě, ale škoda, no, že to nepřišlo dřív ten gól. Čím to, že se vám dnes nedařilo v koncovce? Přece jenom v Mostě jste skórovali hned 6x, dnes pouze jednou. Já si myslím, že jim asi zachytal brankář a asi bychom se měli víc tlačit ještě do té brány. Další zápas hrajete v Havířově, doufáte už ve 3 body? Tak my se o to snažíme každý zápas. Bohužel, jak jste dneska viděli, tak i když tlačíme to mužstvo druhý, tak to není tak jednoduchý, ale říkám, na dnešním výkonu už se dá stavět. Myslím si, že to byl lepší výkon než třeba s tím Mostem minulý zápas a teďka musíme zvednout hlavy a prostě jít bojovat.